Čau, jsem Kláci a jsem Klečky. Připravil jsem pro vás první video, které bude obsahovat jenom trénink základních technik a spíše takové věci pro začátečníky, ale myslím, že je dobré, aby si to připomněli samozřejmě i vyšší pásky, některé základní principy. Bude dobré, když budete zkoušet podle těchto videí cvičit, další videa budou následovat, ale na začátku každého cvičení se alespoň trošku rozcvičte, byť třeba ty základní techniky zase takového rozcvičení nepotřebují. Určitě začneme zápěstí, kotníky, obou nohou, prošlapat chodidla, prsty, tak, lokty na jednu stranu, na druhou stranu, potom celé paže, aby jsme se dostali k velkým kloubům, trošku uvolňovacích rotací, kde jsme uvolnili celá záda, pak samozřejmě boky. V rámci toho svého rozcvičení klidně počty opakování přidejte, aby se vaše rozcvičení a protažení bylo kvalitní a abyste si při tom cvičení neublížili. Kolena. Vyklepeme, uvolníme. Zopakujeme základní techniku. Úder na střední pásmo, postoj na ranisogi. Důležité dbát na rotaci pěstí až v tom finálním okamžiku. Ještě z boční strany dbejte na to, aby váš první pohyb byl postoj na ranisogi čistě nahoru a dolů. Nedělejte pohyb dolů v kolenou, to máme až pro postoje, kdy kráčíme v technikách dopředu či dozadu. Obdobným způsobem můžeme cvičit další techniky, jako například kryt středního pásma a palmokné maky. Důležitý pohyb rukou proti sobě, nezastavovat, jsou stále v pohybu a potom přidat, byť je to v postoji na ranisogi trošku obtížnější, tak přidat tu práci bokama a celým tělem. To využijeme potom v postojích jako je gonusogi nebo ranisogi, nunjasogi. A můžeme přejít ke spodním blokům, palmok na zunemaky a sonka na zunemaky. Nápřah, zase ruce prokříčit, aktivní pohyb proti sobě, nezastavovat ty techniky a hezký pohyb nahoru dolů. Ještě z boku. Rozdíl mezi technikami bloků baka palmok na zunemaky a sonka na zunemaky je v jejich principu, na to nezapomínejte. To musíte aplikovat i do samotného cvičení. To znamená, pokud blokuji blokovací plochou baka palmok, ruka v pěst, je cílem této techniky srazit například čelní kop, jdoucí se směru před námi, přímo dolů, než to sonka na zunemaky, Songkal blokuje zase abčabusiky čelní kop, ale ve směru do strany. Cílem toho našeho bloku je soupeřovou sílu a techniku odvrátit do strany. Takže blok palmok na zunemaky, on jde sice trošku ze šikma, ale pořád naše snaha a cíl té naší síly a energie musí dolů. Songkal do strany. Když to provedeme gonusogi, bude vypadat rozdíl takto. A songal. Tady by měla být i daleko větší energie a pohyb v bocích. Můžeme v postoji na ranisogi cvičit i další základní techniky, jako například chukyomaky pro držitele žlutozelených pásků a žlutých pásků. Pro další techniky je lepší využít jiné postoje, které nám umožní více pracovat s tělem. Můžeme samozřejmě techniky provádět jako úder a bloky postoje anusogi, tím více posilujeme stehna
a dbáme na správné držení těla. Důležité je zde začínat naopak pohyb dolů. Dolů, nahoru na obsah a do techniky dolů. Z boku si ukážeme velmi častou chybu. I při pohybu dolů se přetáníme. Ne, vždy tělo, trup rovně. Co je důležité, nebo na co se dá pozor v Hanumsogi, kromě toho pohybu těla dodržovat, aby chodidla směřovaly dopředu, stehna, kolena, ale hlavně stehna, tlačíme ven. Nesmí nám padat takto dovnitř, nesmíme tlačit ven a zároveň povolit špičky. To je významná chyba. Techniky základní si zkusíme ještě také, jak můžete cvičit velmi intenzivně, čili během několika opakování a během velmi krátké doby, několika minut, nacvičíte velký počet opakování. Stačí se postavit do techniky Honosugi a rukama opakovat skoro 100% dráhy, když to postojem šetříme místo, jako například ve svém pokoji, ve svém obýváku, a můžete dosáhnout kýženého úspěchu. Takže třeba takto pětkrát, vy si může dát 20-30 opakování a máte velmi kvalitní trénink. Důležité je vždycky se napřáhnout do protipohybu. Ruka plně natažená. Ne žádný takový částečný pohyb, ale plný pohyb dopředu. Obdobně bloky, například anpalmokmaky, zapojíme boky. Nebo palmokmaky. A nebo sunkalmokmaky. Tak, jak jsem říkal, 20, 30 nebo více opakování. Pochopitelně na každou ruku. Ještě základní technika nohou a čousky. Postoje Honosugi. Ruce volně u těla, jako v Chadasugi. Důležité zvednout kolen, zvednout i apkunči. Nekopeme takovým způsobem, být připraveným apkunči, ale vyvěšeným chodidlem dolů. Snaha přitáhnout celé chodidlo nahoru. Takže pak v praxi pozor na to, abyste nepřetáčeli boky, například takhle. Ta technika je pomalejší a ztrácí i na síle. Sice získáte trochu vzdálenost dopředu, ale na úkor energie techniky. Podobně stranou, koleno vysoko a poté chodidlo a údervá plocha směřuje dopředu. A po dosažení cíle i hned stavujeme nohu zpátky. Pokud máte málo místa doma a chcete opakovat sestavu, je to samozřejmě obtížné, ale nezbývá, než si sestavu rozdělit třeba do několika částí, jo, tak abyste zacvičili třeba 2 až 3 techniky, které můžete prostor vycvičit. Takže například využití prostoru Sunzi Tool a můžete zkusit první techniku. A takhle budu pokračovat a rozdělím si ten tool, samozřejmě tu pasáž několikrát zopakuji. Pro dnešek to je vše z části tréninku. Zkuste to cvičit. Pošlete mě do mailu vaše videa z vašeho tréninku a nezapomeňte, ta část, kterou nemáte tak bodovanou, není součástí toho objemu minut,
ale je důležitá rovněž jak to cvičení, protože chceme cvičit nejenom tělo, ale chceme cvičit hlavu. Takže úkol teoretický pro tento týden je vyjmenovat na ruce, respektive na celé horní končetině, úderové pochy. Ty, které znáte, ty, které... Samozřejmě není to o tom, abyste si to takhle četli na videu, ale trošku se to naučili. Bílý pásek bude super, když bude znát ty úderové blochy z technik absumok, makapalmok, anpalmok. Vyšší pásky zase přidají adekvátně své úderové plochy, které znají ze svých sestav, ze svého cvičení samostatných technik. Díky, těším se na vaše video. Čau!